Takže lidi, já vás vítám u našeho druhého dílu Poker. A konečně jsem trochu pochopil, o co v té hře jde. A jinak překročili jsme, máme 15 odběratelů za týden, což je vlastně neuvěřitelný pro mě. A 200 zhlédnutí, což je taky super. Já vlastně minulý video, tam už mám na YouTube snad 9-10 hodin. A já jsem tam omylem dal, aby jsem se na to mohl koukat jako jen já. No, tak to může možná rovnou foldnout a tak přihodíme. Čekneme to. Tady už to asi nemá cenu, jsme prohráli, takže přihazovat už nebudu. Škoda. Jo, Kim? Tyjo, jsem měl přihodit. Aha, 7. No a jsme aspoň něco vydělali. Měli jsme 150, máme teď, ne, 120 jsme měli, máme 172. Dáme něco tam. Dobrý. Nejlepší, když prostě hned na začátku to zahodí ty karty. Teď máme docela blbý karty, ale tak rozhodl jsem si, že tyto videa budou trvat tak 10 minut. Minulé video bylo hodně krátké, protože jsem měl vybitou baterku. Přihodíme to. Teď jsem udělal chybu. All in. Dohodíme to. Někdy prostě ty hráči dají all in, i když prostě mají špatné karty. Tak výborně. Tak mi trochu ubyly peníze, no. Trochu to zrychlíme. Super, jak se mi to vyplatilo. No, tak takhle se mi to líbí. Ach jo. Peníze mi dojdou za dlouho. 41, jo, to se ještě 2 hry jsou. Zase někdo bude mít 2. Podle mě má 2 někdo. Jsem udělal chybu, tam má 2. Ach jo. Mě brzo všechno okradou. Si vyděláme lidi 200 a pak hned pryč z toho lidí.
Tyjo, to někdo nefalnul. Aspoň, že ten. Mělo cenu. No, měl 4, to by neměl 7. Tak aspoň tak, že jsem neprodělal. Co máme za karty 5-9? Dej folni to. A ona může přihodit strašně moc, tyjo, 896. Jinak vlastně chtěl jsem natáčet šejka, ale to budu čekovat furt. Jsem věděl, že nemám přihazovat. No, abych se k tomu vrátil. Chtěl jsem jít natáčet šejka, ale já už jsem tam... Čekajte, se musím soustředit. No, chtěl jsem natáčet šejka, ale jako jsem tam od kolika už podzemka, arénu a takhle, tak počkám. Jen půl hodiny to bude. V to chvíli totiž je. A potom budu natáčet šejka, takže... No, mě... Ale jo, získal jsem medaile. You won 260. Jo, 260 jsem vyhrál. Super. Co tady? Check. Je to tam, tohle jsem moc... Jo. To tam... Vsadíme ten základ. Tak začek nic nedám. A to nemá cenu. A tam měla dvojice, to bych prohrál. OK, 8, no. Zkusíme, kdyby tam náhodou nespadly káčka. Fot. 5 a 2, no tak to něco do toho hráme. No ty vole, ještě že jsem...
Čekám to. Dáme to do toho. Riskneme to, že má blbý karty. Sakra. Jsem měl příhodit a 40, tak dobrý. Medaile. No, takže lidi, já bych se s vámi asi rozloučil, takže čau čau.